Ahoj lidi, dneska se mrkneme na vektorové operace. Začneme tím, jak se můžou vektory sčítat, odčítat, nebo jak se násobí číslem. Jdeme na to. A začneme sčítáním vektorů. Mějme vektor A 1,3 a B 4,2. Pro dobrou představu si zkusme tyhle ty vektory představit, že jsou zobrazením nějaké trasy. Jo, že já se prostě z toho bodu počátečního u Ačka posunu o 1 doprava, o 3 souřadnice nahoru a u Bčka zase o 4 doprava, 2 nahoru. No a teďka bych chtěl vědět, kam se posunu, pokud bych těmito směry šel postupně. Jo, kdybych prostě urazil tu trasu, která odpovídá Ačku a potom tu, která odpovídá Bčku. Ten zápis operace sčítání je stejný jako u čísel. Jo, je to prostě plusko, jenom si musím dávat bacha na to, abych tady psal ty vektory. Aby bylo jasné, že to sčítání je vektorové. To znamená, že nesčítám jakoby třeba jenom velikosti, ale fakt ty vektory, jo, že mi tady jde o velikost i o směr. No a tímhletím sčítáním vznikne nějaký nový vektor. Ten si nazveme třeba C. Zkusme na něho prvně přijít graficky. Když se vektory sčítají, tak já si vezmu ten první vektor, to je Ačko, a do koncového bodu já vlastně dám počáteční bod toho vektoru B. Respektive já jakobych tenhle ten vektor B prostě vzal nahoru a posunul. Jo, takže tady dáme to Bčko. No a když spojím koncový vektor Bčka s počátečním bodem Ačka, tak mi vyjde ten výsledný vektor C, tedy to jejich sečtení. Samozřejmě ten směr se odvíjí od toho, že jdeme jakoby po těch vektorech A a B, takže od počátečního bodu ke koncovému. Zde jde také dobře vidět, že u toho sčítání vůbec nezávisí na pořadí. Já bych klidně toho samého výsledku se mohl dobrat sčítáním v obráceném pořadí. To znamená, začal bych Bčkem a do koncového bodu Bčka bych vložil počáteční bod Ačka. A došel bych ke stejnému výsledku, k vektoru C. Tohle to taky můžete z fyziky znát jako doplnění na vektorově rovnoběžník, že vlastně mám bod, ze kterého míří dva vektory a já z jejich koncových bodů vlastně povedu rovnoběžky s tím druhým vektorem a tam, kde se protnou, tak tam je vlastně koncový bod vektoru, který mi odpovídá tomu součtu, tomu složení vektoru. My jsme si na startu řekli, že tyto vektory mi popisují nějakou mou polohu, nějakou moji chůzi, kam já jdu. Ale můžou to být klidně síly. Jo? To Ačko a Bčko můžou být dvě síly. A mě zajímá, jaká výsledná síla působí tady na tenhle ten bod. A to mi reprezentuje tady ten výsledný vektor C. Graficky OK, ale jsme v analytické geometrii, tam to musí být početně. Tak jak my zjistíme souřadnice toho vektoru C, respektive součtu vektorů A a B. Můžeme si všimnout, že když se podíváme na ten vektor C jako celek, tak jeho xová souřadnice vznikla tím, že jsem sečetl Bčkovou xovou a přidal k ní ještě tu Ačkovou xovou. Jo, takže tady to sčítání je jednoduché v tom, že vlastně xová souřadnice vznikne jako součet xových souřadnic těch jednotlivých vektorů. U y je to samé. Když půjdu třeba po tom sčítání, které jsme dělali na vrchu, tak do té koncové souřadnice se dostaneme tím, že máme 3 na Ačku v y-ovém směru a potom y-ová souřadnice od Bčka jsou 2. Jo? Takže když to sečteme, tak dostaneme 5. Jo? Tím pádem souřadnice vektoru C jsou 5 a 5. Tenhle ten postup platí i u vektorů v prostoru. Kdybychom měli D a E, vektory o třech souřadnicích, tak jejich součet dostanu tím, že zase budu postupně sčítat xovou, yovou a zovou souřadnici. Takže 1 minus 2 to je minus 1, 0 plus 3 to je 3 a 4 plus 1 5. Jo, celkem snadné. Odčítání vektoru v tom svém postupu je sčítání velmi podobné. Kdybych chtěl odečíst od vektoru A vektor B, tak
tomu výsledku se dostanu tak, že vlastně odečítám od sebe ty jednotlivé xové a yové souřadnice. Tedy 1 minus 4 a tady by to bylo 3 minus 2. Takže výsledný vektor by měl souřadnice minus 3 a 1. Kdybych to měl udělat graficky, tak tady vlastně ten vektor, od kterého odčítám, tak to je Ačko a do jeho konce teďka dám to Bčko, ale nedám ho takto, jako tomu bylo před tím usčítání, ale obrátím ho. To tedy znamená, že když Bčko bylo 4, 2, obojí kladné, tak tady vlastně dávám ten vektor s opačnými znamínky, tedy minus 2, minus 4, minus 2. No a tam, kde spojím koncový bod s počátečním, tak tam dostanu výsledný vektor, zase třeba Cčko, který odpovídá rozdílu těch dvou vektorů. My vidíme to tady, že Cčko má souhranice minus 3 na x a jednička na y. Na rozdíl od čítání, u odčítání na pořadí záleží. Jo, stejně jako u klasických čísel, když zaměním pořadí, dostanu opačné číslo. Když to převedu do řeči analytické geometrie, opačný vektor. Jo, protože když uděláme 4 minus 1, dostaneme 3, 2 minus 3, minus 1. Poslední typ operace, který nás čeká, je násobení vektoru číslem. A když máme tady vektor B, který má souřadnice 4, 2, tak mě by třeba zajímalo, jak by vypadal vektor 2B, jo, dvakrát B. Tady to násobení je zase velmi jednoduché, protože já pokud násobím vektor číslem, tak já násobím tím číslem každou jeho souřadnici. To tedy znamená 2 krát 4, to je xová, a 2 krát 2, to je yová. Jo, takže dostaneme vektor o souřadnicích 8 a 4. Tak tady tento, jo, to je 2b. Platí tady podobné zákonitosti jako u čísel. Tedy když násobím číslem větší než 1, dostanu vlastně větší výsledek, než jsem měl na začátku. Tady ještě to má tu logiku, že pokud to číslo je větší než 1, tedy kladné a větší jak 1, tak ten vektor je větší a zároveň směřuje stejně. Když bych násobil číslem mezi 0 a 1, třeba jednou polovinou, tak 1 polovina krát 4 to je 2 a 1 polovina krát 2 je 1. Jo, tak tady zase dostanu vektor, který sice míří stejně, ale je poloviční. Pokud bych násobil číslem menším jak 0, ale zase ne menší jak minus 1, takže mezi 0 a minus 1, tak dostaneme co? Dostaneme minus 2 minus 1, to znamená vektor, který je poloviční ve své velikosti a zároveň opačně směřující. No a tak nějak už tušíme, že pokud bych udělal minus 2 krát b, tak dostaneme minus 8 minus 4, což je vektor dvojnásobný svou velikostí, ale má opačný směr. Jo, což se mi tady do toho mého souřadnicového systému snad ani nevleze, jo, ale chápem, že to je tady ten červený 2b, akorát otočený. No a teďka, co mě napadá ještě nakonec, tak když si vemu k tomu Bčku, které tady známe, 4, 2, i to Ačko, což myslím bylo 1, 3, tak z těch operací, které jsme zatím probírali, se dají dělat různé kombinace. Já třeba můžu chtít vektor C, který vznikne jako 2a plus třeba 3b. Jo, vidím, že tohle je kombinace sčítání a násobení vektoru číslem. Jo, ale není to zase nic moc komplikovaného. Můžu si bokem předpočítat, kolik je 2a. Jo, 2a je 2x1 to je 2, 2x3 to je 6. A taky si bokem můžu předpočítat, co je to 3b. Jo, 3b je trojnásobek toho vektoru b, takže 3x4 to je 12, 3x2 6. Když už vím, co je 2a a 3b, tak vím, že mezi těmito dvěma vektory mám sčítat. OK.
Takže 12 plus 2 to je 14 a 6 plus 6 12. Jo, takže až tak jednoduše. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z analytické geometrie propočítat ještě více, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Je v ní opravdu hodně úloh na kuželosečky, roviny, přímky, jejich vzájemnou polohu, vektorové násobení, prostě všechno, co člověk na střední i vysoké škole potřebuje v analytické geometrii. Měj se.